Sedmiboj žen ovládla Jana Novotná téměř v novém osobním rekordu. Nakonec to bylo těsně pod, tak jak budete hodnotit ten mistrovský závod? No, hodnotím ho tak 50/50. Jsem moc ráda, že po celý téhle divno přípravě to hezky vyšlo na mistrovský titul, i když okolnosti jsou jaký byly, že Kačka odstoupila, ale to už se pak nikdo neptá. Která disciplína vás potěšila nejvíce? Počítám, že to bude dálka. 631 cm je vůbec nejlepším letošním výkonem v Česku. Jo, určitě to dálka, má to úplnou pravdu. Čekala jsem, že by to mohlo uletět za 6, hrozně jsem si přála, aby to bylo kolem těch 6:30, ale trošku mě včera začalo tahat lítko, ale jsem moc ráda, že jsem to vůbec necítila a že mě to vůbec nelimitovalo. Jak už bylo řečeno, je to těsně pod ten osobák, tak co scházelo k tomu, aby to byl nový osobní rekord dnes? Určitě k tomu skákalo vyšší výška ve skoku vysokém, kterou jsem moc nezvládla hlavou. Vrátili jsme se ke starému rozběhu v pondělí, moc mi to sedělo, ale pak jsem prostě blbla, moje chyba, ale jsem moc ráda, že i s takhle pokaženou výškou to byly takhle hezký body. Máte 2 tituly po sobě, tak příští rok 3. Moc bych si to přála, doufám, že už příprava bude pořádná, do toho bude nějaký vrchol, takže mistrovství Evropy do 23. Hrozně se na to těším a těším se na to, jak s trenérkou zase budeme makat. Děkuju moc a gratuluju. Děkuju moc.